Ahoj, jak se máte, párci? Já teda dobře, natáčím Minecraft. A teď se koukněte na typy kidů. Lalalalala. Je? Ahoj, jak se jmenuješ? Počkej, já tě znám od někud. Počkej, můžu, prosím. Můžu podpis, prosím. Hej, ahoj, gamere, pojď sem, dejte, prosím, podpis, gamere, prosím, pomoc, prosím, nehejbou, pomoc, prosím, dejte mě podpis všichni, já chci podpis, prosím, dejte mě, tady vám dám med, nebo co to je, prosím, podpis. Gamere, nazdar, já chci podpis, prosím, dej mi podpis, ahoj, gameřičku. Dej mi prosím podpis, gamer, prosím! Parkour, jdu zkusit parkour. Čo? Proč to nejde? To je rozbitý, ach jo! Hele, ahoj, budeme se kamarádit? Počkej, já chci být kamarád, někdo nejde skákat, počkej. Kamarádi, budeme kamarádi? Ach jo.